Rada města Ostrova vybrala dodavatele portálu občana, který by měl oproti současným stránkám nabídnout řadu nových možností pro pohodlnější vyřizování nejrůznějších životních situací. Webový portál za 1,5 milionu korun je jednou součástí většího projektu Rozvoj služeb e-governmentu města Ostrov. Tenhle portál umožní občanům podstatně mít navštěvovat Městský úřad a všechny věci, které jdou digitálně vyřídit, vyřizovat, vyřizovat z pohodlí domová, včetně plateb, včetně, včetně žádosti i včetně uh, kontroly stavu, v jakém jsou jejich řízení a podobné věci. Do nového portálu se bude moci občan přihlásit podobně jako do národních portálů přes svou identitu, ať už bankovní nebo datovou schránku. Stránky by měly začít fungovat od února příštího roku. Z Národního plánu obnovy pak Ostrov bude financovat další projekt za více než 26 milionů korun v rámci posílení kyberbezpečnosti. Tím by měla být naplněna celoevropská směrnice o kybernetické bezpečnosti na zvýšení odolnosti veřejných organizací proti útokům po síti. To se týká nejen městského úřadu, ale i jeho organizací jako škola, příspěvkových organizací a to i souvisí s, s napojením škol na náš systém, naší naši optiku a na, na veškerý, na veškerý softwary a, a ta bezpečnost prostě security v této době internetová je jako důležitá, jsou na to nové zákony, je tam velký tlak, aby, aby osobní data, všechny tyhle věci byly pod kontrolou, takže to je nějaká jakoby, nutnost a je to tak, je to tak správně. Kromě povinných subjektů, jakými jsou základní školy nebo příspěvkové organizace, se v ostrově rozhodli připojit do bezpečnějšího systému také všechny mateřské školy.